nejhorší přestupy v Premier League. V dnešním videu si ukážeme zbytečné přestupy, které kluby nepotřebovaly, předražené hráče, top hráče na lavičku a spoustu dalšího. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Football Tradition TV. Začínáme pátým Joelintonem, který zamířil z Hoffenheimu do Newcastlu. Jeho přestup stál 44 milionů euro, což je celkem směšná situace s ohledem na to, že právě kvůli nedostatkům financím na přestupy z klubu odešel Rafa Benitez, protože měl větší ambice a nechtěl bojovat pouze o záchranu. O to paradoxnější je, že další manažer takovýhle finance k dispozici dostal a 44 milionů euro šlo na přestup jediného hráče, Joel Lintona z Hoffenheimu. Na jednu stranu je dobré, že se jedná o hráče, který už se prosadil v Evropě, konkrétně v německé Bundeslize, ale nedá se říct, že by se jednalo o nějaký objev minulý sezóny. Ve 28 zápasech vstřelil 7 gólů a 7 asistencí. To sice není nějak špatná bilance, ale zároveň pokud se bavíme, že takovouhle pálku dáte za hráče, tak očekáváte přirozeně více než 7 gólů. Celkem Celkem odehrál minulý rok ve všech soutěžích 35 zápasů a vstřel 11 gólů, ale jenom 7 z toho bylo ligových, takže dostal se aspoň na ten dvouciferný počet branek v celé sezóně, ale znovu opakuju, to nejsou za podobné peníze nějak speciální čísla a je potřeba říct, že je mu 23 let, takže má ještě dostatečně velkou část kariéry před sebou a bude se zlepšovat, potenciálně něho v budoucnu můžou znovu speněžit, nevím jestli za víc, ale teoreticky kdo ví, kam se ty ceny posunou, takže úplný fil to není, proto ho dávám na pátý místo, ale určitě si v tomhle přestupu Newcastle mohou počínat lépe, sehnat zajímavějšího hráče a pravděpodobně i kvalitnějšího. Další bude hráč, kterého považuji jako absolutní špičku na svém postu a jednoho z nejlepších pravých beků na světě. Řeče o kancelovi, který vyměnil Juventus se Manchester City. Na tom by nebylo nic divného a za normálních okolností bych tenhle přestup hodnotil velice vysoko, ale podstatné je, že v City už je Kyle Walker. Fantastický pravý bek, který celou kariéru nastupuje v Premier League, je to angličan a na jeho výkonech nebyl ani zdaleka znát nějaký výkonnostní pokles. Proto mi tenhle přestup nedává absolutně žádný smysl. Oba z dva bych zařadil do top 5 nejlepších pravých beků na světě, ať už je to Walker nebo Kancelo. proto je pro mě záhada, proč mít takhle dva kvalitní hráče na jednom jediném postu. Je pravda, že kancelo dokáže zahrát taky levý beka, ale buďme k sobě upřímní. Na levé straně už je trojice Zinčenko, Mendy a nově příchozí Angelino, takže zde odehraje naprosté minimum, pokud vůbec nějaký zápas. Volker sice může nastoupit uprostřed obrany, což je post, který plní v anglické reprezentaci, jenže tam hrajou na tři stopery. Já si osobně volkrat teoreticky dovedu představit i v té stoperské dvojici, ale spíš jako krátkodobý řešení. Samozřejmě rozumím tomu, že Guardiola chce co nejširší a nejkvalitnější kádr, který je k dispozici, ale tenhle přestup mi nedává smysl především ze strany kancela. Mohli jít do jakýhokoliv jiného velkého klubu a s výjimkou Liverpoolu by byl asi všude číslo jedna, hrál by v základní sestavě a proto mě zaráží, že si vybral právě Manchester City a extrémně složitou cestu do základní sestavy, protože co si budeme nalhávat, přes Volkra to nebude vůbec jednoduchý, a zajímal by mě i pohled Guardioli, jestli Cancelo přichází jako dvojka, nebo se mu nelíbily výkony Volkra, tak chtěl pro něj větší konkurenci. Tahle otázka je i pro mě docela záhada. Ale když se podíváme na sestavu City, tak oni prostě na každém postu mají několik top top hráčů. Jakože několik. Tak možná něco podobného chtěl i v rezervě, anebo chtěl reálně i s druhým, respektive s rezervním týmem vyhrát ligu, jak říkal Mourinho. Třetí bude pro většinu z vás asi neznámý hráč Arnaud Danuma, který do Premier League přišel z belgických Bruk a letos posílil Bormout za 18 milionů euro. To sice není v porovnání s předchozími přestupy nějak šílená částka, a v dnešním fotbale už je to relativně málo peněz, ale bavíme se o Bormoutu, který se dlouhodobě snaží šetřit a pracovat s menším rozpočtem. Takže 18 mega si nemohou dovolit investovat do hráče, který by se potom neprosadil. Co mě ale zaráží je fakt, že v minulé sezóně vstřelil pouhých 6 gólů a na 4 přihrál. To je na křídlo sakra málo a to nesmíme zapovídat ani na to, že se jednalo o belgickou ligu, teda mnohonásobně jednodušší soutěž než je anglická Premier League a z tohohle pohledu mi tenhle přestup nedává úplně tolik smysl a očekával bych minimálně hráče, který je prověřenější, případně někoho, kdo dosáhl lepších čísel a byl v minulých sezónách produktivnější. Na jeho z obranu je mu ale 22 let, takže stále má dostatek času se zlepšit a kdo ví, třeba za pět let se budeme bavit o úplně jiném hráči, který bude úplně někde jinde, ale momentálně mi tenhle přestup úplně smysl nedává, a ani ten styl, jakým to Bormou dělá, tak mi tenhle přestup do toho nesedí. Jo. Sice je to mladý hráč, to ano, ale spíš se zaměřují na Brity, o kterých víte, že mají větší potenciál se prosadit v anglické lize, především pokud nemáte hodně peněz a nemůžete koupit Agera a další světové hvězdy. Takže myslím si, že jdou do zbytečného risku a vyplatilo by se spíše investovat do někoho z domácí scény. Druhý bude Ajoze Perez, který vyměnil Newcastle za Leicester a měl by se stát jedním z tahou nulišek. Já o tom ale silně pochybuju a vůbec mu nevěřím. První faktor je, že stál 33 milionů euro. To není vůbec málo peněz ani pro Leicester, který inkasovalo hodně za prodej Maguire a jasně, Perez zažil životní sezónu ale je podstatný, nebo je důležitý říct, že jeho nejlepší sezona v kariéře znamená 12 ligových gólů v 37 zápasech. A možná si řeknete, no dobře, nedával tolik gólů, ale spoustu jich připravil, tak pro úplné info asistoval u dvou gólů. Ano, u dvou gólů. Nahrál na dvě branky. To jsou na útočníka naprosto, ne ani průměrná, ale dobře. Na útočníka druhý polovin tabulky dobrý čísla, jinak naprosto průměrný. A pokud se Lester chce bavit o tom, že by si mohli dostat do top 6, tak si myslím, že něco takového vůbec nestačí. A nevidím vůbec smysl v tom, proč by měl jít právě do Lestru, který je prostě o úroveň výše a já jsem si říkal, Perez, Newcastle, ideální mač. Jo, Newcastle má jen těžko na kvalitnějšího hráče, Perez má jen těžko na kvalitnější klub. Proto mi tohle nedává tolik smysl, nebo respektive ze strany Newcastle mi to smysl dává, protože ho prodali za hodně peněz, to, že koupili potom hráči za ještě víc peněz, to už je zase jiná písnička, ale ten prodej mi dával smysl, každopádně jeho nákup do Lestru v žádném případě a v neposlední řadě jeho ideální post je druhý útočník což je pozice, která v Newcastle neexistuje, protože nastupují ve formaci 4-3-3, což se měnit určitě nebude, už jen s přihlédnutím na to, že mají jednu z nejlepších středových trojic v Lize. Nedadarmo jsem Tylemance zařadil jako jednoho z nejlepších přestupů letošního léta. V úvodu téhle sezóny Perez nastupoval na křídle, ale já osobně mu vůbec nevěřím, myslím si, že se nehodí na křídlo, mohl by tam spíš nastupovat... Demary Gray a nebo mohli koupit klasický útočníka, a za mě je to jenom předražený hráč, který nemá na základní sestavu, ale dostal nějakým způsobem zajímavý hype v minulé sezóně, takže díky tomu dostal i tak zajímavý angažma. Ale z mýho pohledu určitě nic takového bych nepodporoval a investoval bych peníze někam jinam. Číslo jedna a nejhorší přestup letošního přestupového léta v Premier League. Ale bude to úplně někdo jiný. Je to Liz Mouset. Stal se novou poslou Sheffieldu za 11 milionů euro. Jasně, vím, že Sheffield nemá příliš prostředku na rozhozování a pokud se v Premier League udrží, bude to hodně, hodně velký úspěch. Ale to nic nemění na tom, že koupili hráče, který se v Premier League vůbec neprosadil a reálně nedává góly. Oni prostě koupili útočníka, který nedává góly. V Wormoutu odehrál tři roky, během kterých nastoupil do 71 zápasů, ve kterých ale střelil pouhých pět gólů, a pouze na jeden přihrál. Reálně teda nemá ani průměr dva góly na sezónu, má nějakých 1,8 gólů na sezónu. To je na útočníka naprosto hrozivá bilance, šílený čísla a je sice pravda, že často střídal, nastupoval z lavičky, ale přesto bych z takového hráče neudělal svůj druhý nejdražší přestup léta. Jo, to je podle mě absolutně šílený a pro Sheffield je 11 mega hrozně moc peněz. Je to fakt jako spoustu peněz pro Sheffield, a dobře, na druhou stranu se jedná o mladého hráče, je mu 23 let, takže může v klubu působit několik dalších sezon, ale to nic nemí na tom, že nebyl doteďka dostatečně produktivní a mohli sehnat mnohem lepšího hráče, u kterého to mohli aspoň zkusit, protože u Mauseta už ví, že on je neproduktivní, už to ví, u nějakého jiného hráče, třeba i z jiné ligy, mohl třeba stát taky podobnou částku, ale mohl už dávat goly v jiný lize. Jo, teď si řeknete, OK, už je aklimatizovaný na Premier League, ale on je aklimatizovaný na to, že nedává góly. A nepotřebujete útočníka, který je aklimatizovaný na to, že nedává góly, je to v pohodě. Potřebujete někoho, kdo ty góly reálně dává, protože Sheffield potřebuje nějaký ostřelce, nutně. Potřebují nějaký ostřelce, pokud se chtějí udržet v Premier League, potřebují někoho, kdo dává góly. A uvidíme, možná to budou řešit v lednu, ale tohle za mě nebyl správný přestup, za horší přestup tohle léta. A vy mi dejte vědět do komentářů, který přestup byl nejhorší podle vás. Klidně tam můžete dát celou vaší pětici a klasicky to odůvodněte nějakým zajímavým důvodem, proč jste vybrali právě tyhle hráče. Pište mi to všechno do komentářů, no a pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj.